Kam to jedu? Nejezdi tam. Zastavit. Já tam nechci. Proč tam jedu? Jsem novinář. Proč tam jezdím? Jsem idiot takhle v noci? Jsem zajedu ve dne. Tyjo, nějaký ještě to. Proč jedu do blázince v noci? Dobrý den. Co? Že to je v klidu? Teď jedu do nějaký magorárny. Magorárny. Jsi reportér, víš co? To jsem si všimnul. To nečtí. Proč ne? Je to něco blbýho? Ne vole, to nečtí, to je na dlouho, víš. A tak co mám udělat? To umyší, no, klousni to. Normálně. Klousni to. A co tam bylo napsáno? Jseš let's player teďka, takže to komentuju, jakoby. A jak to mám komentovat, když jsi mě nenechal to přečíst? No, říkej. Beru si videokameru. Proč? Protože jsem asi idiot. Natočím si, jak tam mě někdo vyskočí. Ne, to ti ukazuje, víš, jak ano, jsi... točím si vlastní legitimaci toho a udělám si noční vidění, abych toho viděl míň. Ano, takže teď jsem si prohlídl svoji videokameru a jdu z auta ven. No, tak... Já jsem přijel Land Roverem. Já nechci jít dopředu, tam se něco stane. Tam ale musíš, o tom to je, bráv. Já chci jít pryč. Běž tam, dobrý. Proč mě to nenechci? Běž do tý boudy, to nemůžeš. Ne, do tý boudy. Ondro, do tý boudy. Ondro, do tý boudy. No, tady. No a vem tu věc. Kterou věc? Na stole. Co když je to něco v koši? Stůl. Ondro, to není to koš. Je to koš, ale vem to. Tady je počítač. Vlastně nic, tam nic na stole není. Běž, Ondro, běž. A proč mě sem posíláš, když... Co děláš? Ondřej, prosím! Jdi do prdele, rozumíš? Jdi do hajzlu! Prosím, do hajzlu. Mi poslední šanci! Když si zašel stát s tesařem, ty kurvo zasraná! Tak, tam běž, no, přesně. Shiftem běžíš, umíš to takhle zmáčit? Jo, umím snad. Tak, vidíš? Teď podrž levý tlačítko. No. Klikni ho. A podrž tak, no, a běž. Běž doleva. A pojď se nahoru, na ten barák. Pravým tlačítkem. Pravým. Tam se zase vidíš to mokně, vidíš to mokně. Pravý dej pravý. Tlačí. A proč tam? Dej pravý, nechoď tam, tak. Vidíš, F-ko, F-kem si dáš světlo. F-kem? No. To už je strašně tlačíte. Teď to dej pryč, to F, to dej pryč a teď dej pravý tlačítko a se pryč tu kameru. Kamera je pravým, jo, aby si s tomu přijde. Běž no, doleva, rozumím. Doleva běž. A dej tu kameru do píče. A kam mám, proč doleva. Mám jít doleva? Tak. To, že tudy nejde jít, já ti řeknu ten začátek, kam máš jít, víš. Tak, tady to podlézt, ctrl. Ctrl? To je tady. No. Něco štípe na ruce. Tady je Čestmír. Ty pičo, Čestmíre! Čestmíre, to nemůžeš! Doleva. A proč se furt chodí doleva v téhle hře? No, prostě. Se ta hra je levá, no a no tak. Teď už to je v pohodě. No tak dobrý, jak jsem vylez na lešení, to jsem, ale to si snad natočím, ne? Já si natočím ten žebřík, jak jsem na něm vylez. To je dobrý, to nedáš na YouTube, běž. A teď jdu doprava. Teď přeskoč mezerníkem, jo? Nespadni dolů, běž a mezerníkem, dobře. No. Teď jsem v prdeli, teď už se nedá nikam. Dáš nahoru. Tak. Tak ještě. Pátky. No. Tady po těch dvou prknech, to jsem ale idiot. Dáš. No. Pojď se nahoru, ne? Proč bych se díval nahoru? To je to okna, tady je okno, no. Jo, tady je okno. No, tak vidíš. Já už se otočím. F-ko. No, dobrý, běž. Musíš jít, jinak neuvidíš, ne? Co je? Dej tu kameru. Já se jí snažím dát pryč, ona mě tam furt vyskakuje. Ty tam nech, tu kameru tam nech. Tak mám jí dát pryč, nebo jí tam nechává? Tak nechovat, vidíš, ne, noční vidění. Nedrž to, no, a běž. Já mě to nikam nechce pustit. No. Protože stojím u nějakýho křesla. Tak, otevř. Tak, v pohodě. No, už tu kameru můžu dát pryč. To už jsem se pochopili bez tebe. No, víš. Mě tady naženeš do nějakého baráku, kde jsou vysloveně... Ježiši Kriste. Víš. Podívej se. Tak se pomodlíme. Ty vole! To je, co děláš? Ty vole, nic. No, běž, dobrý. Ty
nic, to je lepší než tvoje tvář, víš? Já si to chci natočit. A to netočíš, ta kamera jenom abys viděl. Aha. Doprava, víš? Ne, já chci blíž do krbu. Už jsi někdy v téhle hře vlez do toho krbu? Jo. Příč na lice! Cože to řekl? Příč na lice. No nazdar. Budeš to potřebovat. Budu jo. Běž doleva. Už zase doleva. Běž do dveří, Ondro, do dveří. Tak doleva nebo do dveří? No tady, no. Tak, doleva, tak. Tam ne, tam ne. Jak to že ne? Co běž, je na tom počítači? Ty jsi tam něco prohlížel, že jo? Ne, běž, dobrý je to. Vem mu ten telefon hlavně. Vy tady všichni totiž čekáte, že už to všichni znáte. A jak idiot tady procha... Co je? Nepůjdu pryč. A dost. Já jsem vylez po lešení a nenechám se tady jen tak odbít. To nejde, musíš to obejít. Zpátky za tebou byly dveře. Tady byly ještě dveře. A kola. Nemáš $75? Měl bys jít nahoru do šachty radši, víš co? Tady do týdle, jo? No, je tam krev, to je ale v pohodě. Že to je v pohodě, když je tam krev? No, a doleva zase. Zase doleva, to už mě u týdle hry vůbec nepřekvapuje. Plnou držku pavuči. Já jsem tady! No vidíš, a vypek jsem ho. No, jdu dolů, úplně v klidu. Za tebe. Já se ho snažím zastrašit, že jsem takový jako skákací netlo. Dej si kameru, tady bude tma. F-ko. A je, už to znám, se po něm úplně v pohodě procházet. A nic. Hele, někdo ještě další. A... Tady jsou ty hlavy. They killed us. They got out. The Varians. You can't je tady... fight them. Karle, našel jsem hodně zaraženýho chlapa. Z čeho je tak zaražený? Nevím. Myslím, že ten chlap je furt méně zaražený než ten kůl v tom chlapovi. Jo, pardon. On má proslov, já ho natáčím. To je všechno, jo. Už je mrtvej, víš? A to dechám já, jo, to co je slyšet. Dojdou ti baterky, já jsi v prdeli. Ježišmarja, tak co mám dělat, Karle? To tě děsí. Hele, tamhle jsem někoho viděl. Hej, on v týře lida, on je hledá v týře. Jsi dobrý reportér, hochu. Tak když jsem reportér, ne, od čeho jsem tady? No, tudy. Zpátky. Jak zpátky? Tam ten průchod. Tak tohle? No, tak to není zpátky, Karle. Little fake. Karle, myslím, že jsem mohl klidně ty baterky. Dobrý. And who are you? Reporter. I am a reporter, pressman. This is my video. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. To znáš, jo? Neznám.
Tak se bojíš. Au. Tady nesmí mít, protože bych uklouzl. Má smysl, běž. Proč mám jí? Přiznej se. Přiznej se, to znáš, Ondřej. Nikdy jsem to nevěděl. Přiznej se! A co jsem udělal špatně? Ty to znáš, ty ses vůbec nelekl! Koho? Ty hry. Ty hry jsem se, a to jsem se už jsem měl letu, jakože jestli je celá, tak to jsem se fakt leknul. Kdybych za tohleto, že je celý, utratil třeba 1700, tak to bych se fakt leknul, že to skončilo. Podle mě je v piči, no, hoši, kdybyste viděli jeho oči zblízka. Čí? Tvoje. Hele, podle mě jsi psychouš, ano, má, já tě to uspokojuje, takovýhle hry. Dej si za to pivko. Není strašidelný. Hele, prosím tě, mohl bys rozsvítit? Tamhle, děkuju moc. To mě je výhodnější docela. Víš, jakoby, radši bych svítil, když seš tady.